Já jsem Ondřej Fencl, Pražák, přijel jsem tudíž z Prahy, ale jelikož jsem muzikant, tak neustále někde cestuju, takže jsem všude zdejší. Hraju s Lubošem Pospíšilem, Honzou Hrubým, Vláďou Mertou, Oskarem Petrem. Mám svoji kapelu Hromosvod a teď jsem se přihlásil na konkurs do Olympiku, což je moje dětská láska. Neboj, já vem si něco vodní. To si pamatuju naprosto přesně, protože táta měl takovou kazetu z jedné strany Greenhorni a z druhé Olympic Želva a to byla úplně první kazeta, co jsem vůbec od něj dostal s prvním kazeťákem. To mi bylo asi tak 7, takže na konci 80. let. Mně je jednoznačně nejbližší to ten začátek, prostě Želva, Pták, Rosomák a hlavně deska Jedeme, takže vlastně ty 60. hippiesácký léta, to jsou prostě písničky, které umím všechny z paměti, ty se nemusím učit, ale pak vlastně mě bavily i ty trilogie a potom mě docela hodně bavilo Dávno a Brejle, vlastně ten návrat i jakoby zvukově, ta najednou prostě taková big beatová super kapela, takže skoro všechny období mám rád. Nejblíbenější album je Jedeme, určitě, tam se to nějak všechno neuvěřitelně potkalo. Ještě jakoby ten duch toho starého Olympiku, trochu takového ulítlýho a zároveň už Rytířovy texty. Prostě Denny, nejlepší písnička, moje nejblíbenější, takže tohle je deska, kterou mám rád nejvíc. Myslím, že by se neskomplikoval. Vždycky mi všichni říkají, že toho mám hodně a že to přece nejde zvládat a já to vždycky zvládám. Tohle to je samozřejmě úplně jiná situace, protože Olympic je kapela, která se neptá. To prostě v té člověk zkrátka musí dát naprostou exkluzivitu a takhle je to potřeba vnímat a když to takhle člověk vnímá, tak se mu nic neskomplikuje, protože prostě to tak je. To není Olympic Revival, to je Olympic zkrátka, takže změnilo by se to. Ale já myslím, že zase k lepšímu, že prostě je dobrý dělat změny, ne furt jako tvrdnout v jedné kapele. Celý život to zní teďka blbě, Petr má celý život jednu úžasnou kapelu, ale to je jiná situace, jo. Takže pro mě je to prostě výzva zkusit zase něco nového a podřídit tomu všechno, co bude potřeba. Zahrála v tom samozřejmě roli i ta koronapauza, kdy vlastně odpadly všechny koncerty, já jsem teda neseděl na zadku, protože mám děti, takže jsem byl s mýma dětma, měl jsem furt co dělat, ale najednou vyskočila tahle zpráva a já jsem si říkal, to snad není možný, to je jako osud. A teďka na to je i čas se na to připravit, začít prostě cvičit na klávesy, takže jsem si říkal, to není jiná volba, navíc prostě moje kapela, kterou jsem vždycky obdivoval, tak jsem prostě si řekl, tak to musím zkusit aspoň, za pokus to stojí. Některý to vědí, některý ne, ty, co jsou na Facebooku, to asi vědí. A všichni vědí, že Olympic je moje prostě tajná dávná vášeň, takže mě v tom vlastně podpořili s tím, že jako zkrátka přesně jak říkal i tady kolega Filip, že bych byl blbec, kdybych to nevzal, no, že tohle prostě je sen každého klávesisty, takže mě v tom podpořili a navíc spoustě těch kapel dělám manažera, takže já bych si třeba tu manažerskou činnost ponechal a ve štychu je nenechal. Poslal bych za sebe nějakého schopného záskoka, takže leckde to jde vyřešit tak, že prostě se to beze mě nezhroutí, takže takhle. Ten, kdo nechce, tak brzy slzy loní. Jeho úsměv se vytratí a to se mu nevyplatí. Má se nebá želeb a spousty vodí.
mě celou dobu takhle mnou prostě jako se žene takový krásný teplo a radost, že prostě hraju s Olympikem a i kdybych to nevyhrál ten konkurs, tak to stálo za to, protože už jsem si zahrál s Olympikem a to je super. A kromě toho jsem se za ten měsíc cvičení zlepšil na klávesi, protože jsem prostě drilloval můj klid furt. Takže pro mě to je naprostý přínos, ať to dopadne, jak to dopadne.